Krásný den, já vás skoro po měsíci vítám u nového videa. Nějakou dobu jsem teď nenatáčela, takže děkuji všem, kteří mi zachovali i tak svoji věrnost a jsou opět tady u tohoto videa, protože myslím si, že jsem porušila všechny pravidla toho, jak udržet zájem publika, jak musíte publikovat pravidelně a neustále a tak dále. Takže všem, kteří se vracíte na můj kanál, případně kdo jste tady noví, tak děkuji za vaši přízeň a nováčky vítám. No a říkala jsem si, jak lépe začít po delší době než obrovskou taškou plnou spotřebovaných produktů, protože tady toho mám opravdu hodně, tak rovnou jdeme na to. Tak a začnu sekcí sprcha lomeno vana, protože mám tady naprosto neskutečné množství sprcháčů a dalších věcí. Nevím, jestli jsme se jako začali mít nějak víc, nebo prostě nechápu, jak se to tady nashromáždilo. Tyhle ty spotřebovanci jsou zhruba za 2,5 až 3 měsíce a já už jsem to zmiňovala, některá část naší domácnosti má velkou spotřebu sprchových gelů, takže to až uvidíte, tak tomu normálně neuvěříte, že se to takhle dá spotřebovávat rychle. Každopádně úplně první, co tady mám, jsou pěny do koupele, ty jsem teda dospotřebovala já, obě dvě jsem už měla víc než rok na vaně a teď jsem to prostě nějak postupně dodělávala. První z nich je tady tahleta od Balei, je to s levandulí nebo levandulovým olejem a vonila opravdu hezky a intenzivně po té levanduli. A myslím si, že mají tady v téhleté řadě v těch tmavých lahvičkách několik různých vůní. A vůbec nebyla špatná, hezky pěnila, ta pěna dlouho vydržela, takže já jsem byla spokojená a určitě bych si z téhleté řady klidně koupila něco dalšího. No a druhá pěna, kterou tady mám a kterou mám podle mě už od minulých Vánoc, ne těch, co byly, ale těch ještě předchozích, tak je tady tahleta od Avonu, je to Cranberry and Orange. Tohle to byla opravdu taková jako vánoční vůně, byl tam cítit ten pomeranč a ještě nějaké jako další ovoce, zároveň i nějaké koření. Prostě takové to, co si představíte pod ovocnou vánoční vůní asi. A pěny od Avonu já mám ráda. Mně fungují dobře, vím, že někdo říkal, že mu to nepění, že to nevydrží a tak. Já jsem spokojená, mě pění krásně, ta pěna dlouho vydrží, takže neměla jsem vůbec žádný problém, že by se mi nějak rychle ztratila a mám na vaně i další a určitě bych neměla problém se k tomu vrátit. Na druhou stranu je to prostě obyčejná pěna do koupele, pokud neobjednáváte Avon pravidelně nebo nemáte k němu nějaký snadný přístup. Nemyslím si, že byste jako o mnoho přicházeli v těchto pěnách, ale za mě byla fajn. Tak, teď následuje dlouhá sekce sprchových gelů, protože fakt jich tu mám strašně moc a já bych potřebovala je kupovat v nějakých jako 5-litrových barelech, protože přítel má fakt neskutečnou spotřebu, takže u nás to mizí rychle a když koupím klasický malý sprcháč, tak tam prostě do týdne není. Každopádně mám tady dva tyhle od Palmolive, je to nějaká, tady mi takhle lítá vlas. Je to řada, která se jmenuje Body Butter Wash a tyhle ty sprcháče jsou takové opravdu hodně husté, hutné, krémové. Spíš mají až takovou skoro želatinovou konzistenci, ale nejsou vůbec špatné a jako jedny z mála nebo z menšího výběru se právě dělají ve větších baleních. Každý z nich je 0,5 litrový. Tenhle je jahodový, tenhle je s nějakýma malinama a ostružinama. Oba dva vonily krásně a mě trošku připomínají takové ty buď Huba Buba žvíkačky, anebo když jsem byla malá, tak bývaly takové bombony, vypadaly jako spirálka, vždycky tam byla jako červená nebo nějaká ovocná část a smetanová část. Tak tyhle ty sprcháče mi to strašně připomínají, mám prostě pocit, že tak nějak taky voní, takže byly fajn, klidně bych je koupila znovu. Oni mají hodně vůní, ale ty ovocné za mě jsou jako nejlepší. Tak prosím vás, nebyla bych to já, abych nezačala natáčet a nedošla mi baterka, takže pokud se teďka nějak posunul obraz, tak chyba není na vašem přijímači. Pokračujeme dalšími sprcháči, ku podivu. Tady tohleto fáčko je z aloe vera, je to z nějaké té jejich řady jogurt, zase by to měla být nějaká jako krémovější řada.
Tohle jsem koupila čistě proto, že zrovna když jsem byla tady v naší malé Teta drogerii, tak to bylo jediné, co tam měli ve větším balení než 250 ml, tohle je 400 ml. A vonilo to tak jako jemně, myslím si, že kdo nemáte rádi moc jako přeparfémované sprcháče, tak tohle to by vás mohlo zaujmout. A bylo to docela příjemný a asi bych to klidně koupila znovu, ale jak říkám, snažím se teďka najít nějaké fakt velké balení sprchového gelu. Tak a se sprcháči zdaleka nekončíme. Máme tady dva Redoxy. Tenhle ten byl z vůní granátového jablka a červeného jablka. Jo, granátové jablko a červené jablíčko. Vonil hezky, sladce, ovocně, takže tenhle ten za mě ano. A tenhle ten byl s bambuckým máslem a ginger se zázvorem. Zázvor jsem v tom teda necítila, byl takový hodně, hodně jemný, spíš bych jako řekla, že v tom bylo cítit to bambucké máslo. Opět bych řekla, že bude vhodnější pro ty, kdo nemají jako moc rádi přeparfémované sprcháče. Tenhle ten mi teda přišel jakoby výrazně parfémovaný a jinak z Radox sprcháče jsou za mě fajn. Když je seženete v akci, tak se dají koupit třeba za 30, 25, 30 korun. Hodně často na ně mívá akce právě Teta drogerie a přijde mi, že ty vůně mají jakoby lepší než třeba Balea. U Balei sice jsou některé vůně krásné a hned ještě tady jeden sprcháč mám, který fakt krásně voní, ale některé mi přijdou takové hodně chemické. Ten Radox mi přijde, že to má takový vychytanější a když ho koupíte v akci, tak jste víceméně na cenové relaci té Balei. No a když jsme u Balei, tak tady mám tenhle sprcháč, který už jste u mě viděli minimálně podle mě dvakrát, možná víckrát. A je to teda s broskví a bílými květy a tohle to je jedna z mých nejoblíbenějších vůní od Balei. On voní tak jako jemňunce, není to ani květinová vůně, ani jako nějaká výrazná ovocná vůně, ale fakt jako mi strašně sednul, takže jak říkám, vidíte ho po několikáté a určitě pokud ho budou dál vyrábět, tak si ho koupím znovu. Myslím si, že to není limitka, že to je stálá kolekce. Tak a jeden zástupce teda sprchových produktů, které třeba používám jenom já, tak je tady tenhle ten od L'Occitane a je to ten jejich Shower Oil, ten sprchový olej z mandlové řady. Měl by být s mandlovým olejem. Já si myslím, že jsem vám ho ukazovala v nějakých oblíbencích. Tenhle ten produkt jsem používala prakticky od Vánoc. Teďka v tom teplém počasí už jako nebyl tolik příjemný, ale já jsem ho dopoužívala už podle mě někdy, nevím, v dubnu, v květnu, teď jako už delší dobu tady leží v těch spotřebovaných produktech. Má takovou příjemnou oříškovou vůni a neskutečně příjemnou konzistenci, opravdu se s ním velice, velice dobře pracuje, takže za sebe bych ho mohla doporučit, ale ta vůně je taková specifičtější a myslím si, že je lepší, pokud budete mít tu možnost si ho nejdřív osobně očichat. Myslím si, že by nemusela sednout každému, ale mě teda jako voněl a v tom zimním v chladném období jsem ho používala moc ráda, takže si myslím, že se k němu zase příští zimu vrátím. Tak věřte, nevěřte, máme tady konec sekce se sprchovými gely, tohle to byly teda opravdu všechny a bylo jich neskutečně mnoho. Je to teda i tím, že já jsem zvyklá mít třeba několik otevřených sprcháčů, takže je pak třeba v jednom okamžiku jich prostě spotřebuju víc, já nejsem člověk, který by měl od každého typu produktu na vaně jenom jeden, nicméně tohle to byl fakt masakr. Mám tady ještě tenhle ten gel na holení od Balei, tohle to je taková ta klasika, tohle je úplně ten základní, oni teďka mají nějakou voněvou limitku, tu sice mám koupenou, ale ještě jsem ji neskoušela, takže nevím, jak voní, ale tady tenhle ten s tím avokádovým olejem si kupuju úplně nejčastěji, stojí asi 39 korun, funguje úplně perfektně, takže za mě jako není co řešit, taky jste ho uviděli u mě už moc krát. Tak několik produktů na vlasy a mám tady dva šampony, oba dva jsou od značky Matrix a je to nějaká řada Biolage, tak nějak. Tenhle ten s tím tmavším zeleným víčkem byl proti lupům, tenhle ten s tím světlejším je z řady Clean Reset. Měl by to být tedy jakoby víc čistící šampon. Co se týče toho proti lupům, nebyl špatný, ale osobně bych řekla, že vysloveně jako z lupy
lupy nepomůže. Že spíš je jako vhodný na pokožku, která na lupy trpí, že ji jako nedráždí, nebo aspoň u mě to tak bylo. Neměla jsem s ním žádný problém, nedráždil mi pokožku, což mi spousta šamponů dělá, že vlastně po jejich použití se mi jakoby opětovně vrátí lupy. Tak tenhle mi to nedělal, ale ve chvíli, kdy jsem ty lupy měla, tak mi s nima nijak jako zásadně nepomohl. Situaci nezhoršil, ale ani nezlepšil. Takže byl fajn, byl příjemný. Nebránila bych se použít ho znovu, ale jako úplně hned si ho koupit nepoběžím. No a v podstatě podobně je na tom i tady tenhle ten šampon, ten je teda z té Clean Reset řady, což by měl být šampon, který jako důkladněji vyčistí vlasy a vlasovou pokožku. Tenhle typ šamponu se obvykle doporučuje, pokud používáte třeba stylingové produkty nebo suché šampony, tak prostě třeba jednou za týden umýt ty vlasy spíš nějakým jako v uvozovkách drastičtějším čistícím šamponem, aby se ten nános těch produktů z těch vlasů dobře vymyl. Myslím si, že jsem v minulosti už měla lepší čistící šampony, nepřišlo mi, že by jako nějak extrémně čistil, ale zase tu vlasovou pokožku mi nedráždil, fungoval dobře, ty vlasy dobře umyl, byly po něm jemné, příjemné na dotek, stejně jako tady po tomhletom proti těm lupům. Jako co se týče toho efektu na ty vlasy a toho, jak vypadaly po umytí, tak s oběma dvěma těmito šampony jsem byla spokojená a žádný z nich mi tu pokožku nedráždil, takže jak říkám, nebránila bych se je používat znovu. Tak mám tady spotřebované i dvě balení Batist šamponu. Jedno je tadyhle ta miniatura Cherry. Já moc nemám ráda tuhletu vůni, ale já jsem si ho kdysi koupila několik těch lahviček v Douglasu, když tam měli slevu a měli je snad za 15 korun nebo něco takového. A hodně tady ty miniatury používám, když cestuju. Což teda není teď ten případ, ale prostě měla jsem ho v cestovní taštičce a teďka jsem se hodně snažila ty jako miniatury a cestovní věci dospotřebovat, protože kdo ví, kde se zase někam dostanu a aby se mi to zbytečně nekazilo, takže jsem dostříkala i tady ten batisták. Druhý, který tady mám, je ve vůni Fresh Light and Breezy. Ten vonil krásně, vonil tak jako jemně. Musím říct, že to je jakoby nejoblíbenější nebo nejlepší vůně od Batist, co se týče těch lehkých, nenásilných vůní. Batistáky jsou za mě skvěle funkční, jsou to moje nejoblíbenější suché šampony a kdo mě sledujete, tak víte, že jsou prakticky v každých spotřebovancích. Nicméně, co jsem to chtěla říct, jo, některé z nich jsou hodně vonavé, což je sice super a pokud se vám ta vůně líbí, tak je to samozřejmě jako příjemné při tom použití, ale ta vůně mi přijde, že v těch vlasech docela zůstává a pokud si člověk pak dá ještě třeba parfém, tak už to může být moc překombinované, takže mám-li si vybrat, tak preferuju spíš ty, které mají jemnější vůni a to tady ten Fresh určitě je. A jinak batisták za mě asi můj nejoblíbenější šampon. Jsou dost pudrové, člověk to musí jako dobře zapracovat a pak dobře vyčesat, ale tím, že já mám přirozeně světlejší vlasy, tak mi to zas tak nevadí a určitě se k ním budu vracet, další mám v koupelně. Tak, když jsme u té tělové kosmetiky, tak tady mám ještě spotřebovaný tenhle ten Boop Tube Plus Cream a je to teda krém, který je primárně určený na oblast dekoltu, krku a dekoltu a měl by teda ji nějak zpevňovat a vyhlazovat. Je to od značky Mio a já jsem tenhle ten krém měla v Look Fantastic Boxu už před nějakou dobou. A ten krém je příjemný, ta pokožka je po něm taková jako jemná, asi pocitově vyhlazená, ale jako pokud máte v dekoltu nějaké vrásky nebo už výrazně povolenou kůži, tak si myslím, že to s tím žádný velký zázraky neudělá. Bylo to 30 ml balení a teda velice mile mě překvapilo, jak dlouho vydržel, takže jako pokud byste takhle speciální krém chtěli, tak si myslím, že za zkoušku to stojí a byl dobrý, byl příjemný. Ale osobně si myslím, že co se týče péče o krk a dekolt, tak lze používat to samé, co používáte na obličej, nebo aspoň já to tak dělám, že vlastně stejný hydratační krém, hydratační sérum
a případně nějaké další produkty, které mám, tak vlastně používám na obličej i na dekolt, a nebo na dekolt využívám krémy, které mi třeba na obličej nesednou, že jsou jako hutnější, tak na ten dekolt je prostě normálně rozmažu a jsou to jakoby krémy určené vlastně na obličej. Nevidím osobně úplně jako nějaký velký benefit toho mít speciální krém, který je na dekolt. Nemyslím si, že by pleť na dekoltu byla nějak jako výrazně jiná než třeba na obličeji. Ano, dekolt je jemnější, nebo ta pleť je jemnější a citlivější, nebo může být citlivější než na zbytku vašeho těla, takže se může stát, že třeba tělové mléko nebo krém, které používáte na tělo, na ten dekolt nemusí být ideální. To se mi občas stává, některé hutnější produkty mi na tom dekoltu pak vyvolávají pupínky, ale prostě pokud na dekolt používám to samé, co na obličej, tak jsem s tím nikdy neměla problém. A že bych si jako speciálně kupovala krém na jaksi dekolt, krk a poprsí, tak nemám úplně tu potřebu, ale jako byl příjemný. Tak, pak teda asi do sekce péče o tělo zařadím i produkty v péči o nehty. Mám tady teda dva produkty, které používám na urychlení schnutí laku. První z nich je tady ten Nail Expert Liquid Freeze od Avonu. Je to takový ten olejový spray, který vy vlastně nastříkáte a mělo by to urychlit schnutí laku. Já musím říct, že si myslím, že to něco dělá, minimálně takový ten takové to uschnutí na dotek, že se vám na ten lak třeba nenalepí nějaké chloupky nebo něco, že je to jakoby na pocit suché, tak to určitě dělá. Já ho teda používám, když si lakuju nehty na nohou a prostě ve chvíli, kdy dám pak jako poslední vrstvu toho laku, nějaký top coat, tak to přestříkám tímhletím produktem. On má olejový základ, takže i tak mi přijde, že trošku jako vyživí tu pokožku, nevím, možná je to spíš pocitové, přiznám se, že jsem se radši nedívala, co v tom všechno je, ale jak říkám, přijde mi, že to funguje, používám ho už roky a tohle je jako XT balení a další mám v zásobě. Nemyslím si, že to je jako produkt, který byste nikde nesehnali, mám pocit, že třeba Essence dělá něco podobného v kapkách, a viděla jsem asi i u jiných značek jakoby ve spreji, ale tady tenhle ten mi prostě vyhovuje a když jako jednou za 2-3 roky objednávám od Avonu, tak si ho tam většinou přihodím. No a druhý produkt, který používám taky opakovaně, tak je Insta Dry Top Coat od Sally Hansen. Je to tady tenhle ten červený, stojí kolem stovky, někde stojí 99 korun, někdy 129 korun. Dá se koupit i v různých akcích levněji. A tohle to je za mě asi nejlepší top coat, respektive maličko víc mi sedí ten od Essie, ale ten se donedávna teda u nás nedal sehnat. Teď už je Essie v DM-ku, ale ten stojí asi 250 korun nebo nějakou takovouhle částku, takže tenhle ten je výrazně levnější a funguje skvěle, ten lak s ním opravdu zaschne výrazně rychleji, jak na dotek, tak prostě celkově to urychluje tu proschnutí a myslím si, že to i jako zvyšuje odolnost toho laku. A já jsem s ním velice spokojená a tohle to je opět jako nevím kolikáté, páté, šesté, desáté balení a další mám koupený v zásobě, takže tohleto je produkt, který taky jako používám opakovaně. Tak, bude to dlouhé video. Máme tady sekci péče o obličej a mám tady odličovač ze Sephory. Tohle je takový ten dvoufázový, má průhlednou vrstvu a modrou vrstvu. Jeden z nejlepších odličovačů, který jsem kde vyzkoušela, sedí mi naprosto skvěle. A já jsem si teďka někdy po Vánocích, jak byly v Sephoře slevy, tak jeden vyšel asi na stovku nebo 120 korun a jeho tam 200 ml, myslím si, jo, 200 ml. Takže jsem si jich koupila několik. A je to výborný odličováč. Do určité míry ho v mých očích nahradila Nivea, kterou koupíte normálně v drogerii a je levnější. Tohle to normálně nestojí stovku, stojí to asi 300 nebo 350, takže v tu chvíli už se ta Nivea i finančně jakoby vyplatí víc, ale když byl takhle v té akci, tak jsem se ho opět koupila a dokud jsem neznala Niveu nebo dokud neexistovala tady v té verzi, ve které je teďka dostupná, tak tohle to byl nejpoužívanější odličovač na oči, který jsem měla a myslím si, že když byste zapátrali v nějakých starších spotřebovaných produktech, tak ho tam určitě najdete, protože předtím jsem prakticky jiný než tenhle ten nepoužívala.
A měla jsem teda možnost díky vzorku vyzkoušet Deep Cleansing Oil od značky DHC. Je to japonská značka, velmi populární a speciálně ten její čistící olej je velmi populární. Já si teď nejsem úplně jistá, kde jsem ten vzorek měla, jestli mi přišel v Look Fantastic Boxu nebo prostě v rámci něčeho jiného. A mně bohužel tenhle ten olej moc neseděl. A on je na bázi olivového oleje, to je ta jako první složka. Byl prostě takový hutný. Opravdu to hodně připomínalo klasický oliváč, který si prostě dáváte do salátu nebo na něm smažíte řízek. I vůní teda. A ta konzistence byla taková tuší, mazlavá. Ano, mělo to tu hydrofilní vlastnost, co tomu myslím říká, že když přidáte jakoby vodu k tomu, takže to tak jako zmléční na tom obličeji, ale mě to moc nevyhovovalo. Myslím si, že se nesmí používat na oči, teď si nejsem úplně jistá. Mám pocit, že tam v nějakém tom letáku nebo co k tomu bylo, že bylo napsané, že se nemá používat na oči. Což u mě je jakoby mínus u odličovacích olejů. Já mám ráda olejové odličovače, které můžete použít na celý obličej, včetně očí. Nicméně celkově mi prostě nevyhovoval. A ačkoliv není drahý, plné balení, které má asi 150 ml, se dá koupit za nějakých 10-12 euro nebo něco takového, takže nepatří jako k nějakým super drahým značkám, tak já se k němu vracet nebudu, mě prostě nesednu. Tak, následuje sekce hydratačních krémů a tady mám za prvé dopotřebovaný další balení Moisture Surge 72-hodinový krém od Kliniku. Tohleto je za mě skvělý základní krém, který dodá prostě hydrataci, zvláčnění, je neparfémovaný, má velmi takové, řekla bych, jednoduché základní složení, takže je takový nereaktivní, co se týče možné alergické nebo jiné reakce třeba s nějakými séry, které třeba s ním můžete používat. A pro mě je tohleto univerzální krém. Já ho používám třeba, když cestuju, a tak vlastně je to jediný krém, který si beru. Používám ho na den pod make-up, na noc pro klasickou výživu, kolem očí, na krk, na dekolt, případně i na jakékoliv jiné suché části těla, když potřebuju. A je to prostě jeden z mých nejoblíbenějších krémů vůbec. A opět, kdo mě sledujete pravidelně, tak víte, že tohle to vídáte, když ne v každých spotřebovancích, tak každých druhých. Protože já už jsem těchto krémů spotřebovala nespočíteně. Tak potom jsem měla tady tenhle ten krémík od Caudalie, je to z jejich řady Vinosource, je to teda nějaké vzorkové 15 ml balení. Tahle řada je hodně populární, obecně značka Caudalie je velmi populární, je to francouzská značka, taková ta lékárenská. U nás si nejsem jistá, jestli se dá koupit. Vím, že se dá objednávat z Look Fantastiku, takže předpokládám, že z té jeho české stránky taky. A myslím si, že to má třeba i Notino, ale v lékárně to podle mě nekoupíte. A tenhle krém byl fajn, ale byl to zase takový jako základní hydratační krém. Nepozorovala jsem, že by měl nějaké jako zásadní účinky, nicméně on taky jako v zásadě nic jiného než to zvláštní a hydrataci neslibuje, takže tohle to asi splnil, že bych si nutně musela kupovat plné balení, to asi nemusím, ale klidně, kdybych měla další vzorek nebo mi někdo daroval ten krém, tak ho bez problému budu používat, byl úplně v pohodě a akorát měl teda jemnou parfumaci. Tak, další úplně základní krém, tentokrát bez parfumace, je Kiehl's Ultra Facial Cream. Já jsem měla tady tyhle ty dvě vzorkové balení, v každém je 7 ml, ale já už jsem jich v minulosti měla několik, protože v Kiehl's dost často tohleto je součástí různých dárkových taštiček, a nebo když vracíte použité obaly, prázdné obaly teda, od produktů do Kiehl's, tak si můžete vybrat v butiku nějaké vzorky a tohleto tam mají vždycky, takže když si prostě nevím, co bych si vybrala, nebo tam nemají nic, co by mě zaujalo, tak se vždycky beru tenhle ten krém. Skvěle mi vyhovuje, samozřejmě tyhle ty balení jsou úplně geniální na cesty a určitě někdy časem si plánuju koupit i velké balení, ale teďka prostě těch produktů doma mám spoustu, takže si ho jako nepůjdu hned koupit, ale je to zase takový ten základní krém. Zvláčnění, hydratace, tečka, neparfémovaný,
řekla bych, dost nereaktivní a nebude se podle mě tlouct s nějakou aktivní látkou. A řekla bych, že bude vhodný pro spoustu typů pleti. Za mě jako prostě pohodový základní krém. Tak potom přes nějaký Look Fantastic Box nebo něco takového jsem se dostala ke vzorku krému od značky Emma Hardy a tohoto je jejich Midas Touch Revitalizing Cream, který by měl hloubkově hydratovat a zvláčňovat, vypínat a vyhlazovat pokožku a pomáhat s její pevností a elasticitou. První věc je, že ten krém je opravdu jako intenzivně parfémovaný, ale intenzivně parfémovaný. Mně se ta vůně nelíbí, což ale je osobní preference, to zcela chápu. Nicméně si myslím, že ta míra té parfémace, bez ohledu na to, jestli je vám příjemná nebo není, takže je jako na pleťový krém prostě příliš vysoká. Kdyby takhle byl parfémovaný tělový krém, asi by mi to nevadilo, ale u pleťového krému to je podle mě fakt hodně a myslím si, že to může spoustu lidí dráždit, ať už tím, že jim to podráždí pleť, anebo že to bude dráždit oči, protože silná parfémace pleťových krémů může způsobit slzení očí, i když to nedáváte přímo do okolí očního. A tohle to za mě byla už jako moc. To už prostě bylo moc parfémovaný. Takže do plného balení určitě nepůjdu. Co se týče funkčnosti, jako já jsem žádné zázračné účinky nepozorovala, neměla jsem ani pocit, že by ta hydratace byla nějak výrazně hloubkovější než u těch jiných krémů, které jsem vám třeba ukazovala před chvílí, které jsou z mého pohledu základnější, nejsou parfémované a jsou teda i levnější, když si je kupujete. Takže za mě docela zklamání. Pak tady mám dva kousky, které by se zařadily do kategorie sér asi, nebo takových jako speciálnějších produktů. První, co tady mám, tak je Balance Me Vitamin C Repair Serum s kyselnou hyaluronovou, teda s C-čkem a s kyselnou hyaluronovou. Značka Balance Me se tak jako víc tváří jako přírodní kosmetika. Myslím si, že není úplně 100% přírodní, ale píšou tady 98% natural. A opět je to vzorek, který mi přišel v nějakém boxu nebo v něčem a nepozorovala jsem žádné účinky. To sérum bylo příjemné, dobře se vstřebávalo, nežmulkovalo se, a jako všechno v pohodě. Bylo, myslím si, trochu parfémované, ale nebylo to nic extrémního, tady bych to jako úplně asi přešla, nebo já teda nejsem extrémně citlivá na parfumace, takže mě to tady v tomhle tom nijak jako nevadilo. Nicméně, jakože by mě to nadchlo tak, že bych si běžela koupit plné balení, to asi ne. Tak, produkt, který mě naopak velice bavil a v budoucnu si ho klidně koupím znovu, bylo hyaluronové sérum od Annemarie Bodlin, což je teda, myslím si, že německá značka. A je to bio, eko, všechno značka, přírodní kosmetika. Já jsem to kupovala v bio.cz o obchodě normálně na prodejně. A je to teda dvoufázové hyaluronové sérum. Myslím, že bylo modroprůhledné. A obsahuje teda kyselinu hyaluronovou, že jo, když hyaluronové sérum. Krom toho obsahuje různé oleje. Bylo fajn, bylo velice příjemné, já jsem ho používala ráno i večer. Já vždycky nechávám skincare jakoby trošku vstřebat na náš make-up, takže mi absolutně nevadilo, že tam jakoby byl ten olej v tom. Nicméně, pokud jako rádi vrstvíte kosmetiku, tak si myslím, že tohle to není takovéto klasické vrstvitelné hyaluronové sérum, protože právě přes tu olejovou složku si myslím, že se případné další produkty budou hůř vstřebávat. Já jsem to používala vlastně jenom v kombinaci s SPFkem, které tady za chviličku uvidíte, a to mi vyhovovalo. Prostě jsem použila tohle jako sérum s lomeno olej a na to jsem pak dala jenom krém s SPFkem. A myslím si, že to tu pleť opravdu hezky hydratovalo, mělo to takovou jemnou vůni. Jo, je tam nějaká parfumace, takže věřím, že to asi nemusí sednout každému, ale podle mě to fungovalo docela hezky a jak říkám, určitě se nebráním koupit si ho znovu.
Tak tohleto video je vysloveně pro ty, kdo mi psali, že vám chybí videa, protože si myslím, že spolu strávíme takovou dobrou hodinku. Už se těším, až to budu editovat. A poslední z péče o pleť je teda už zmiňované SPF-ko a je to tady ta 50 od značky Mimitika. Tohleto je menší balení, 30 ml, prodávají i 50 ml, myslím si. A koupí se v Sephoře anebo na Look Fantastic. Přiznám se, že nevím, odkud ho mám já, myslím si, že ho mám ze Sephory české. Tenhle krém má takovou hodně hutnou konzistenci a až jako takovou jako tělové máslo, taková fakt jako, že tam zaboříte ten prst a odloupnete vlastně kousek toho krému. Není to prostě klasický krém nebo gel krém nebo mlíko, to vůbec. A potom je teda potřeba, nebo aspoň já jsem to teda pak nanášela tak, že jsem vlastně takhle vydloubla kus toho krému, rozetřela jsem to mezi prsty a pak jsem to teprve dávala na obličej. Mně to ale neskutečně sedí. Já, když jsem to měla poprvé, tohle je druhý balení, který mám, předtím jsem měla nějaký vzorkový, asi 15 ml, který mi zase, buď jsem ho měla v nějakým boxu, nebo někde prostě se ke mně dostalo. A když jsem ho vyzkoušela poprvé, tak jsem si myslela, že to bude hrozný průšvih, že mi to na té pleti bude sedět, že mi to prostě ucpe všechny pory. Ale byla jsem velice mile překvapená a i proto jsem si ho koupila znovu. A tohleto je krém, který pro mě osobně jakoby zastoupí funkci klasického krému a toho SPF-ka. Zatímco u spousty takových těch lehčích SPF-ek z lékárny, které normálně používám, tak mám třeba potřebu si dát klasický krém, nechat vstřebat a pak dát to SPF-ko, tak tady tohleto mi vlastně nahradilo jakoby i ten krém, i to SPF-ko, takže jsem pod to dávala už jenom hydratační sérum, právě často to byla ta Anne Marie Bodlin. No a fungovalo to skvěle, pleť mi to nedráždilo, hezky se to jako vstřebávalo, fungovalo mi to i s make-upem, jako za mě dobrý, prostě jako věřím, že ta konzistence nesedne každému, že to prostě nebude úplně jako šálek kávy každého. Myslím si, že možná je to víc cílené na jako suší pleť, ta by s tím asi mohla být šťastnější, ale jako za mě super krém a myslím si, že si ho zase koupím. I když teďka tam mám teda jiný SPF-ka, tak zase ty SPF-ka se úplně nedají nějak nakupovat ve velkým a mít rozpotřebovaných 10, protože to můžete mít maximálně 12 měsíců. Ono to SPF potom degraduje a když se jako chcete spolehnout na to, že třeba máte tu 50 na obličeji, tak je dobré mít to SPF-ko vždycky čerstvé. A jinak Mimitika je, myslím si, že australská značka a australské značky, co se týče SPF, tak to mají fakt vychytaný a jsou fakt dobrý, protože Austrálie je, nebo nad Austrálií je poměrně výrazná ozonová díra a to sluníčko je tam mnohem agresivnější než na spoustě jiných míst i třeba než u nás a tím pádem oni tam opravdu jako hodně dobře vědí, co dělají, když dělají SPF-ka a australská SPF kosmetika patří k té nejkvalitnější, kterou můžete vůbec jako sehnat a je chválená dermatology na celém světě. Tak a úplně nakonec tady mám pár kousků z dekorativky, a dva spotřebované produkty, tuška na oči od Catrice, tohleto je opět výlovek z mojí cestovní taštičky, na cesty ji používám velice ráda, protože jednak je to mikrotuška, nemusíte mít ořezávátko, má integrovanou tu štětičku, takže to úplně jako v pohodě, prostě máte všechno v jednom a tady ten odstín blond mi sedí velice dobře, jediné, co tahleta tuška strašně rychle ubývá, já jsem tohleto schopná spotřebovat za nějakých 10, maximálně 14 dní. Takže za mě se jako moc nevyplatí, ale jako je fajn, kdyby tady náhodou byl mezi váma někdo, kdo nikdy neskoušel tušku na obočí a chtěl by nějakou levnou variantu na to první vyzkoušení, tak si myslím, že tohleto jako z drogérky je úplně v pohodě, ale jako na dlouhodobé používání si myslím, že ve výsledku vyjde poměrně stejně draze jako jiné tušky nebo i třeba high-endové tušky, protože fakt vydrží aspoň mě velice krátce a vím, že na tohle se stěžuje spousta uživatelek téhleté tušky. Taktéž spotřebovaný produkt je tady tahleta řesenka od Maybelline, je to jejich Falsies Lash Lift Mascara a tohleto je super řesenka. Má takový ten kartáček, který je ve tvaru přesýpacích hodin, ale je tak akorát
pomád velký, aby se vám s ní na tom oku dobře pracovalo. A některé ty řasenky, ten kartáček mají taky hodně huňatý a člověk si to pak obtiskne všude možně, zejména kdo třeba máte menší oči nebo kratší řasy, tak s takovými těmi huňatými kartáčky můžete mít trošku problém. Tenhle ten kartáček je podle mě tak akorát velký na kartáček tvaru přesýpacích hodin. Řasy dělala velice hezké, hezky oddělovala, zároveň je poměrně dost obalila, takže si myslím, že je jako hezky zvýraznila. A já jsem ji používala nějaké 3-4 měsíce, prakticky denně, vydržela skvěle. A rozhodně, co se týče řasenek z drogerie, tohle patří určitě k tomu lepšímu, co jsem vyzkoušela. A pokud byste nějakou novou řasenku z drogerie hledali a máte tady ten typ kartáčku rádi, tak za sebe tohle můžu doporučit. Tak když jsme ještě u očí, tak tady mám tuhle mini tušku od značky Marc Jacobs. Tohle byla mini vysouvací tuška. Bohužel mám pocit, že už je nějaká zkažená. Hrozně se láme, moc nekreslí. Tohle to je taková ta tuška, co má takovou tu gelovější konzistenci a prostě tady to balení je takové hodně jako volné, takže si myslím, že se tam dostává poměrně dost vzduchu a že ta tuška prostě už postupem času vyschla, to se u těchto tušek běžně stává. Nicméně na začátku byla fajn, je teda v tmavohnědém odstínu a já jsem ji koupila v balení ještě s jednou tuškou, kterou teda pořád používám, ale ta má trošku jiné, podle mě lepší balení pro tento formát tužek. A nicméně neměla bych problém tohle si pořídit znovu. Značka Marc Jacobs údajně na podzim má přijít do české Sephory. Jestli tomu tak bude, uvidíme. A nicméně tohle bylo jako fajn a byla, když byla jako funkční, tak byla opravdu taková měkonká a dobře se s ní kreslilo i dobře držela. A úplně nakonec tady mám několik produktů Narty. První, co už dávám pryč, je tady tenhle ten Revolution Lipstick, je to jejich Amazing Lip Gloss a já jsem ho měla v odstínu Nude Shimmer. Tohle to byl super lesk Narty, já jsem ho koupila za nějakých 70-80 korun normálně v drogérce, v takovém tom stojanu, co je v Rossmannu, myslím. A tohle to byl fakt lesk za pár korun. Nebyl nijak extrémně lepivý, byl příjemný na těch rtech. Byl takový jako průsvitný, takže spíš to byl lesk, pokud jako se nechcete moc líčit, anebo jako topr na rtěnku. Ale fungoval perfektně a já jsem s ním byla moc spokojená. Většinou jsem ho nosila v kabelce na prostě takovéto přetření rtu během dne. Akorát bohužel už je nějaký jako špatný, nevoní úplně ideálně, takže ho dávám pryč. Ale jako pokud byste chtěli nějaký levný lesk a pokud tyhle ty ještě Revolution vyrábí, tak si myslím, že stojí za vyzkoušení. A potom tady mám několik konturek Narty, které světe div se taky kazí. A tady u těchhle těch už prostě mám pocit, že nevoní tak dobře, jako vonívaly na začátku. A první z nich opět od značky Marc Jacobs, je to stejné balení, jako má ta tuška na oči a v podstatě to má i stejný problém, jako má ta tuška na oči, je to prostě už takové suché, špatně se s tím kreslí. Tahle byla, myslím, v odstínu Sugar Sugar, jestli se Cream and Sugar odstín a byla taková hodně nude. Já jsem ji totiž tolik jako nepoužívala, protože byla fakt strašně světloučká a byla příjemná. Ale upřímně řečeno, zrovna tuška Narty je něco, co podle mě dřív nebo později z těch rtů stejně jako ojíte, otřete a nemyslím si, že úplně je potřeba si jako kupovat značku Marc Jacobs nebo prostě tušku z cenové kategorie Marc Jacobs. Nepřišla mi jako ničím výjimečná. Já jsem ji měla v nějakém vzorkovém balení, já jsem si tenkrát tady těch miniaturek koupila spoustu při jedné cestě do Kanady. Takže už je jí taky nějaký pátek, ale jako byla fajn, ale asi bych si jako nutně tušku Narty od Marc Jacobs nekoupila, spíš když už tak bych investovala do té tušky na oči. Ta mi přišla jako lepší a výrazně lepší než to, co seženete v drogerii. Tuška Narty si myslím, že z drogerky je úplně dostačující. No a co se týče teda tužek Narty z drogérky, tak dávám pryč tady tuhletu Essence. Tahle ta byla v odstínu, teď to samozřejmě vůbec nevidím, Girl Next Door. Je to taková světlá nude rtěnka, ale byla fajn ke spoustě odstínu nude rtěnek.
Říkala jsem, že je to nude tenká, je to nude tuška. Nicméně už taky úplně podle mě nevoní ideálně, takže ji radši dávám pryč. Bohužel tyhle ty tušky už Essence nedělá, mají teďka nějakou novější variantu a tu myslím, že tady mám taky, vyhazuju jednu. A bohužel ta teda podle mě není tak dobrá. No, když jsme u té novější varianty, tak ji mám tady v takovém odstínu, těžko říct jakém. Teda odstín vám najdu, ten se jmenuje So Ungrateful a je to právě taková ta šedo nude barva. Nicméně tahle tuška je zlomená. Není moc používaná, ale je zlomená a moc se s ní nedá kreslit, protože ve chvíli, kdy ji jako vytočíte, tak ona se začne kinklat a já teda používám konturovací tušky primárně k tomu, abych jako udělala ostrou linii těch rtů, protože přece jenom s postupujícím věkem se ta linka těch rtů tak jako rozpíjí do té okolní kůže, takže pro mě konturka je hlavně na to orámování rtů a tím, jak se ta tuška tak jako kinklá, tak už se to pořádně tímhle nedá, takže dávám taky pryč. Pryč dávám i tohle tušku od Dermacolu, to byla klasická ořezávací tuška, ta byla fajn, tohle je odstín 2, ale opět mám pocit, že nějak už nevoní, že to není ončo, takže ji radši dávám pryč, ale tohle to byla fajn tuška, taková jako jemná, s tou gelovou konzistencí, dobře se nanášela, dala se použít i místo rtěnky, že jste s tím vyplnili celé rty a nijak zvlášť nevysušovala, takže jako za sebe bych ji mohla doporučit, ale prostě tuhle to už používat dál nebudu. No a poslední, kterou tady mám, tak je nějaká značka Princesa. Já si myslím, že jsem si tuhle tu tušku koupila na nějakém beauty veletrhu tady v Praze, kde občas mívají právě i takové jako hodně levné značky, mívají to tam v takových prostě, že to nemají ani ve stojanech, mají prostě takové ty plastové košíčky a v tom naházenou spoustu tady těch různých tužek na rty, na oči a tak. Stála asi 30 korun. Ale byla fajn, byla to jako dobrá tuška na rty v takovém jemném růžovo-nude odstínu. Používala jsem ji ráda, i jsem ji jako hodně spotřebovala, je myslím si, že tak z poloviny, ze dvou třetin vypotřebovaná. Ale právě, když jsem si jako vzpomněla, když jsem naposledy byla na beauty veletrhu, tak se tady radši nebudeme ani bavit o tom, kolik tak let to může být. A už mi zase přijde, že není úplně jako v pořádku, že i ta barva té tuhy je taková trošku jiná. Takže opět ji jako hlavně z hygienických důvodů dávám pryč, ale musím říct, že za 30 korun nadělala parády. Super. Tak a tím jsme se teda zdárně dostali až ke konci tohohle videa. Podle toho, jak dlouho natáčím, tak si myslím, že je to takovej celovečerák, takže všem, kdo jste dokoukali až sem, tak moc děkuju za vaši výdrž a za vaši podporu. No a vynasnažím se v následujících týdnech a měsících o trošku pravidelnější přísun videí, aby aspoň jedno video týdně teda bylo. A teďka tady mám pro vás připravený update spotřebovávacího projektu, takže na to se určitě podíváme a mám i nějaké další nápady na videa a budu moc ráda, když mi napíšete případně do komentářů, kromě toho, co vy jste spotřebovali, co vás třeba zaujalo, nezaujalo, i pokud máte nějaký požadavek na video nebo nějaký nápad na video, co byste třeba chtěli vidět, jaký typ obsahu by vás zajímal, protože já teďka jako trošku přemýšlím, kam ten kanál budu směřovat. Musím říct, že nejsem úplně jako spokojená s tím obsahem, nebo ani ne tak jako s jeho kvalitou, ale celkově, nevím, prostě přijde mi to takové jako o ničem, dá se to tak říct. A přemýšlím, že bych to maliličko přetransformovala, ale ještě si úplně právě nejsem úplně jistá jak, takže v nejbližších, jako myslím si, že letních měsících se nic významného měnit nebude, budou tady prostě takový ty klasický videa, na který jste zvyklí a pak uvidíme, kam se to posune. Každopádně, kdybyste měli nějaký nápad, třeba jaký typ videí by vás víc zajímal, nebo co vám tady třeba chybí, nebo třeba formát, který jsem dělala a už tak dlouho nebyl a chtěli byste, abych se k němu zase vrátila, tak samozřejmě vaše tipy určitě vezmu v potaz a budu moc ráda, když mi nějaké dáte.
Tak pro dnešní video je to úplně všechno. Pokud se vám líbilo, pokud jste to dožili až sem, tak budu moc ráda za like, případně komentář k videu. No a u toho dalšího videa už se budu těšit opět na viděnou. Ahoj!